Na svém 12. zasedání schválilo zastupitelstvo města finanční pomoc na sportovní činnost uherskobrodských spolků a klubů. Český sportovní klub získá téměř 400 tisíc korun. Tělovýchovná jednota Spartak dostane o 40 tisíc více. Tělocvičná jednota Sokol Uherský Brod přijme do pokladny téměř 723 tisíce korun. Sportovní organizace vydávají nejvíce peněz na úhradu nákladů na elektrickou energii, vodu, plyn, nájmy sportovních zařízení i na správce. Hokejisté Spartaku Uherský Brod dostanou 305 tisíc korun. Orelská jednota přijme asi 350 tisíc a bruslařský klub 120 tisíc korun. Tělovýchovnou jednotu Sokol Újezdec Těšov a judo Uherský Brod podpoří město částkou kolem 135 tisíc. Dotační peníze používají kluby a spolky také na dětskou přípravku nebo na udržení hodnoty sportovního zařízení. Inline hokejový spolek, fotbalistky Tatranu Havřice, první atletický klub, sportovní klub Uherský Brod a školní sportovní klub při základní škole na Výsluní bude město dotovat částkami pod 100 tisíc korun.